Jakou to má hezkou barvu to auto. To má moje perleť, ale propi jako kamera. Ty vole FGK, ty vole von od kytary. Čus párci, já vás vítám u novýho videa. Dneska trošku netradičně, tady z Lakovny, od Ogiho, jo. A je z toho teda téměř skoro celoulak. Jo. Takže vypadá to takhle, je to politý. Ještě zabalený, čerstvý. Ten kluk je opravdu šikovnej, jako. Hele, koukej na to. Fešák. Normálně. Zabalený vánoční dárek, tady z druhé strany to samý. Já jsem sehnal teda lištičku i. Takže to bude všechno. Hotov jsem. Nějaký leštěníčko tady, ale minimální. To si ukážem všechno. Asi už začnu tady v tom díle. Ale normálně tady v tom vidím. Jakou to má hezkou barvu to auto. To máme perleť. Krásnou. Jsem rád, že jsem to nechal teda polejt úplně celý, de facto. Až teda na zadní vrata, který bych potom časem chtěl teda vyměnit za ty z toho novějšího modelu, aby byly hranatý, jako vypadá to novější a to. Takže tak a to je nádhera, no. A nakonec jsem teda sehnal i tu lištu do té masky, tu chromovou, protože tam byla vypraskaná, byla jakoby už lepená a no a bylo to prostě nepěkný, takže jsem sehnal novou originál nakonec a ta se tam dá, to se ještě volakuje se zbytkem dílů zítra a mohlo by to být hotový. Velká paráda. Za mě nádhera. No hele, máme to teda tady už venku z toho boxu a tady je nárazník přední. Jako naletí to je fakt brutálně. Tam nic není, když se sem dám prst. Aby to zaostřilo. Ten kluk je fakt hovado. Fakt jako nádhera. Tady to je prostě bez vloštění, jako úplně. No, takže já tady budu řešit vlastně tu přední značku, jo, protože to bude na magnety. Lidia, tady se zadělali díry, tady dáme magnety. Jinak ten bůček, jako je takhle. Opravdu parádička. Takže teda budu řešit magnety, po tom, co tady to je jako punkový balení, jo, protože jsem si to vzal jenom takhle pro sebe. A vy co pak si to budete chtít třeba objednat na e-shopu, tak dostanete samozřejmě celý balení jako s krabičkou se vším všude odmašťovák, jo, a takovýhle věci. Tady to je fakt na pankáče. Teďko jsem přešel na nový systém. Mělo by jich tam být méně těch magnetů. Ne ani tolik, jo, tohle je na dvě balení. Takže tím se samozřejmě zlehčila i instalace. Mělo by to držet na třech, uvidím, jestli tam budu dávat 4 nebo 3, to tady jdu vyzkoušet teďko. Takže za chvilku. Tip jo, když to lepíte, já už jsem to říkal v nějakém videu, já nevím, jestli jste to viděli, už s tou 911, tam jsem to dělal taky. Ale je důležitý si vzít takový fixu. Z druhé strany, když je sundaný, tak si to označit, jo. Označit si i to, kam máte ty póly, aby se to nenalepili jak lincák obráceně. Že by se to odpuzovalo a značka by tam nedržela. Co mám vyzkoušený? Tak, budou stačit jenom 3 ty magnety, respektive 6 magnetů v té sadě. Protože to drží jako svině. Takže velká paráda. A tím se zlehčila ta jako samozřejmě ta instalace. Takže za mě super. Kde je ten Boďa? Borisi! Boris tady není. Už jde. Boďo, ty máš ale zimní svetr, viď? Ty jsi šalo hezký, pejsek, no jo, ježiši. Tak je to tam nalepený. Ještě co bych doporučil pro sichr. Přeje to z druhé strany ještě páskou normálně, jo. Přelepit to, aby to neodpadlo, ale nemělo by. Když se to pořádně odmastí, nalepí se to tam, tak ta páska, co k tomu dávám, je fakt jako silná, osvědčená. Nikdy to neupadlo, ale pro sichr to radši takhle uděláme, ty projdu. A hele, mám fakt problém to z toho jako sundat. Takže jako by dobrý. Za mě paráda. Co Boďa?
No, mlčení je souhlas. Takže párci, pokračujeme v krasové jízdě. Tady sundám tohle. No a jako auto už mám teda od Ogiho tady. A vypadá to více než luxusně. Je to fakt blázen, jak to nalo. Tady to ještě vyměním, to mám tamhle. Takže tomu se budem věnovat v tomhle videu. Ale já pak vemu lampičku a ukážu vám, tady prostě nikdy nic není. Je to úplně minimum leštění tam bude, jo. Ale stejně to celý přelíznu. Ale nejdřív ještě, když se do toho pustím, tak se pustím do těch, jo, tady se ještě musí sundat lišta. A pustím se tady do podběhu, vytřu to, už jsem to vytíral teda Brunox, jsem to si připravil, že jo, Horísku, no jo. To je ale hezký písek, tohle to klasicky, že jo, no jo. Takže to jsem si připravil. A teďko to vytřu, tady to mám taky od Ogiho, od pousáče, tady dvousložkou epoxidovou baru, kterou mi tady věnoval, jo, takže velká paráda. A tím bych to měl uzavřít, potom se to zavoskuje. A bude to krásný. On měl lampičku, jo, od Bernera, jsem si koupil, jsem zainvestoval. Bych vám to tady ukázal, takže já jsem si vlastně vytřel tadyhle, co jsou ty borezlý místa, tak to jsem vytřel tím Brunoxem. Za chvíli ukážu, tady třeba to bylo ještě tady takhle, nevypadá to úplně hezky, ale nikde není díra jako skrz naskrz, rejpal jsem do toho šroubovákem a jako nikde se neprojel skrz, a což jsem teda rád, protože ono tu za chvíli dopadne jak ty té štyrky, že jo, starý krámy vyjetý to jsou, takže je docela, kam se zase cpeš? Necháš mě to domluvit tady? Takže takhle teda. A je potřeba to teda zatřít i tím, co mi bylo porazeno, jo, teda. Tím dvousložkovým epoxidem. Protože ono to pak vytrhne. A pak se přesto může dát cokoliv. Takže nevím, jestli tam, možná tam dám od Liqui Moly. Mám ten takový ten stříkaný, jako ten gumoasfalt. Tak možná jenom tady na ty místa. Tak to tam fouknu, tím, že to bude vytvrzený a ošetřený tadyhle s tím, tak by to neměl být problém. A jinak já ten gumoasfalt fakt nemám rád, protože pod tím to akorát jako kvete. Takže tady by neměl být prej problém, jo. No a samozřejmě to vyvoskuju. No jo, no jo. No, takže to vyvoskuju. A to mám taky skvělý od Liqui Moly. Já už nemůžu mluvit. Bory si šup, věš. No a to už jsem dělal tady blatník s ním. Počkej, já vám to ukážu. Jo, takže takhle mám vyvoskovaný blatník, takže je to opravdu jako skvělý vosk. Takže takhle stvrdne, že to není tekutý úplně. Že to se mi velice líbí, dám tam ještě jednu jako vrstvičku, aby to bylo tady všude. I v té spánře, pořádně, takže to tam udělám. Takže tím bych to chtěl vlastně udělat. A tady ten Brunox. Já jsem říkal, že to budu dělat tak nějak poctivě, abych vám ukazoval, co všechno tam dál, takže tadyhle z toho. Velká paráda, jo. Jdem na to. Takže první vrstu už mám hotovou, trošku mu to tady ukáplo, ale to asi ničemu nevadí, že jo. Takže to je vytření takhle. Dám ještě druhou vrstvu. Takže tady už mi to vyschlo hezky, takže je to suchý. Jo, parádička. Dáme druhou vrstvu, takže si myslím, že dneska bych to mohl tak nějak jakoby celý uzavřít. Potom bych se teda pustil tady, on by možná přijel Luky ještě, že bychom sundali ten nárazník, protože já nechci úplně pokládat jako na zem, aby nebyly ty rohy napřed, jako odřený. Takže tady něco udělám, napojím to, rozleštím ještě asi světla, když už tam budu, abych to nemusel oblepovat, protože furt ta barva je jakoby čerstvá, že jo? Takže Ona je jakoby vytvrdlá, je vypálená všechno, ale furt ta barva je jakoby měkká, prostě ten lak jako bude zrát prej jako hodně dlouho, třeba i rok klidně. Takže proto jsem se rozhodl vzhledem i tady k tomu, že to nebudu uzavírat vlastně tou keramikou. No, takže dám jenom vosk zatím a potom třeba na jaře, až si to projde zimou, tak bych to slíznul celý znova, já si myslím, že to tolik jako na tom znát úplně nebude a bude to chtít samozřejmě slíznout nějaký škrábanečky a tohle se tam určitě objeví přes tu zimu. Ale pak
pak se to slízne teda ještě jednou a pak se teprve na to dá ta keramika. Protože zase, když bych to zavřel tou keramikou a vylezly tam nějaký věci, tak se to bude muset celý sleštit. Což jako není úplně jako sranda, takhle bych to řekl. Takže takhle no, teď jsem si tady vymyslel ještě jednu věc, počkám ještě, až to zaschne celý pořádně. A dám si je tamhle takhle, abych si neotřískal dveře, protože to už se mi pánkrát povedlo, takže si tam dám takovýhle pěnový ty no. 160 korun, nádherná práce. Tady se maká jak šroub, já teda moc ne, ale... Hej, Luky mi přijel pomoc. Marťas, mladým tady. Na Xboxy, ty vole, už to tady je. No, prostě jsem to udělal takticky, ty vole, na návštěvu, hele, už tady maká jak šroub. Prosím, můžu jít sednout. No já tady mezi tím, teda co vyměníme tamhle ten blatníček, tak já tady zbrousím světlo, slíznu ho, aby to bylo pěkný pod to PPFko, protože tady to je takový nic moc. Takže tak a no, bude to pohodě. Hele, sprejovačka, klasika. Mám tady od toho likváče ten, gumoasfalt takovej. Ale dám tam fakt jenom malou vrstvičku, jako aby tam nebyla, jo. Prostě jenom malinkou, tady to se mi osvědčilo, je to fakt dobrý. Unterboden Schutz. Tadyhle z toho, ještě to. Fakt skvělý. Fakt skvělý. A pak přesto dám ještě vosk, taky od likváče. Ten mám tady, můžu vám to ukázat. Tadyhle z ten, tam dávám. Úplně eňo ňuňo. Hele, takže tady, tohle strán zaschlo už, takže je to ošetřený tím Brunoxem, potom další věc, dva nátěry toho epoxidu, toho epoxidového základu, aby to pořádně vytvrdlo, takže už je to pěkně jakoby zasklý, tvrdý. A teďko přestrám tohle, na ten epoxid si myslím, co mi bylo i doporučeno, dá se dávat už víceméně, ty jsi ale profi jako kamerama. Jako ty vole MGK, ty vole von vodky tady, ty vole, ale jako to s kamerou. No. Nemůže to. Je to jasný, ty vole. Špatně se to skládá už, no? No hele, tak jdem sprejovat. Jakože pohodička, víš co. Zalezeš do podběhu, nadejcháš se toho pořádně. Samozřejmě rousku, že obezpečně. No samozřejmě. Boďo, běž pryč. Není to na furt, ale... Pod lepší jak nic. Do jara to vydrží. Do jara to vydrží, přesně tak. No. Na dílně stát ještě k tomu. No. Máme hotov son, pak dáme vosk. Tak já jsem to včera zabalil. No to je nová celá delegace, jo. Marťa s malým, Lukáš, potom přijel Machine Gun Kelly s Mářou, že jo. Takže dobrý. Ty pomohli. Jo. Bohuďa tady byl, to je jasný taky. No a tady už to teda vypadá jako auto, co jsem vám chtěl hlavně ukázat, jo. Hele, tadyhle jsem blatník, ten byl jako v okorozi, jo, tohleto. Tenhle jsem blatník se zdá by, jakože je fakt v pohodě. Jenom tady byly dva malý puchejřky, pak se do toho rejplo šrobovákem, obrousilo se to, vzniklo z toho tohle. Jo. A když se koukneme z druhé strany, už jsme to sundali. Tak tohleto jako je fakt peklo. Člověk by se vůbec neřekl, že by to bylo skvělý, ale ono to je až moc skvělý. Takže novej, vyvoskovaný, to samý druhá strana. Předek tam už taky je. Světla rozleštění těmto jako dost pomohlo. Myslím si, že na to PPFko, jako je to na Porsche, to bude vypadat jako velice dobře. A další věc, kterou jsem vám chtěl ukázat, tak už to mám tady na zdi. Takže když otevřu dveře, tak nepráskám rovnou do zdi. Opravdu se mi to stalo párkrát, protože tady z toho, já nechápu, jak tady z toho můžou vylejzat třeba jako 60-65 lidí, aniž by prostě jako je bolest záda nebo něco takového. Prostě já s tím mám hrozně velký problém jako z toho vylejzat. Ještě když to půjde dolů, no tak jako to bude zajímavý. No dneska co bych chtěl udělat, tak bych chtěl došroubovat vlastně celý nárazník. To samý zadní a možná udělat ty podběhy, aspoň třeba předek nebo zadek. No a pak se pustíme. To už bude asi v dalším díle, aby to nebylo zase zbytečně moc dlouhý.
tak se pustíme do klejování, to už jste asi viděli jako u Poršáku, co to obnáší, tak si ještě řekneme nějaký věci, zase to rozšíříme trošičku, ale tady se bude klejovat jenom střecha a zadní vrata, protože to jsou dvě věci, které nebyly vlastně stříkané, jak to celé bylo stříkané, takže není třeba to klejovat. Jedno tady kolo, respektive předek mám hotový, takže takhle, je to krásně čistý. Už tam je podběh, jenom chytím tam ještě kryt pod motorem, ale to až tam dám druhou stranu. A teďko vám chci ukázat, jak jsem to tady vyvoskoval. Protože opravdu, tyjo, já jsem dřív používal od, kdy to značka dělají ty, tak právě ty bitumeny a tadyhle z toho. A to nebylo takový, tady ten likváč je fakt dobrý, protože to udělá vlastně takovouhle, jo, takový karamel tam je prostě, fakt je to vosk jako, tady jsem ho napral fakt hodně, aby tady byla vrstva, protože tady se drží všechen ten bordel, jak to tady zapadává z toho, že jo, tady se to většinou drží, takže tady by to mělo být teda ochráněný. Pak samozřejmě tady, kdyby něco zapadalo i sem, protože tady byl nějaký bordel, tadyhle na té příčce, jo, tadyhle, myslím tadyhle tu, takže tady a samozřejmě tadyhle z těch místech. Takže jsem to celý vylil tím voskem, ono to nevypadá úplně nejlíp takhle, vypadá to fakt hrozně. Ale stejně ono to nejde vidět a je teda furt lepší to takhle ochránit, protože jako než aby to schnilo. Takže za mě dobrá věc a fakt doporučuji jako ten likváč, no. Fakt jo, jako, fakt je to vosk. Takže já tam dám podběh, dotáhnu tady zadní nárazník a půjdu na druhou stranu. Tady to vám neukazuju úplně detailně, jako jak to stříkám a to si myslím, že není potřeba, jako spíše důležitý takhle ten výsledek, abyste věděli vůbec, jak to jako třeba vypadá. To je asi za mě dobrý, jako, protože zase protahovat to úplně, jako jak tady stříkám jako vosk, natírám tady ty podběhy, tak to mi přijde taky nezáživný. Takže hoši, máme hotovo pro dnešek a možná i pro tohle video, já nevím, jak to bude dlouhý, možná to ukončím. Ale každopádně máme teda hotový podvozek, podběhy, takže to auto je jako nastrojený, jenom tam zbývá dát vlastně kryt pod motor. Ale všechno tam už je, potom nějaký blbosti jako kryt tady zrcátka ještě, tam musím nacákat, tak to jsou takové drobnosti. Takže takhle potom kryty mlhovek, ty taky samozřejmě mám, ale nebudu je tam dávat z toho důvodu, jelikož se to budou ty mlhovky potahovat taky do PPF, aby to bylo stejný všechno, i ty blinkry, tak nevidím důvod, proč to tam dávat, vycvakávat to, páčit to potom ven, takže to nechám bejt. Že to je takhle, světla jsou rozleštěný, to tomu pomohlo jako dost, teda i když ten plast jako jde na něm znát, že to je jakoby lehce vypraskaný, ale furt to jsou prostě Bixenony, že jo, takže tak, no. Očistil jsem rovnou kola, protože ty zvažuju, že je dám do keramiky. Ještě teda je potřeba to přezout, to jsem kupoval nový gumy na to, ty mám u Čahyho, takže buď tam si jdu s tím, nebo to tam odvezu jako o tom zvlášť, jenom ty kola, to uvidím. Další věc teda, co ještě je třeba udělat, jo. To si ukážu asi příště, nebo to ještě možná dám tady do toho videa, nebo už jsem to tam dal, už jste to možná viděli. Jak vymazat, dát pryč stěrač. Potom vlastně ještě faceliftový lampy, ale to si možná nechám na příště. Vytisknul jsem si na 3D tiskárně tadyhle si ty tuflíky, ty plastový, protože prostě proč ne. Takže to jsem si vytisk, no a je to tak nějak celý hotový. Ještě vlastně tady ty odrazky vzadu, tak ty dám taky do černý. Lištu musím dát pryč, tak to bude v tom tom. A ještě jedna věc, kterou jsem pořídil, tak je to bum bum. Ale tak to si taky ukážem. Takže vrátil jsem se do mladých let, já jsem to tady měl sice jenom jednou, ale říkal jsem si, když je tady toho místa tolik, tak proč si nepořídit bum bum, že jo. Takže tak, no a já to fakt asi ukončím. Plno hodin, já jedu za Borisačkou domů. Paní Borisová, že jo, tam čeká. No, takže, no je 6:30, zase. Takže to je špatný. Jedu dom, hele, pokračujeme příště. Příští týden pro vás asi. A já jsem rád, že mám hotový ten podvozek, protože to mě prostě nebaví tolik úplně. Ale jsem rád, že jsem to udělal, protože zase zima, tohle, sůl, všechno, není to pro ty auta úplně dobrý. Takže párci, máme tady konec videa. A tím samozřejmě slíbeného vítěze vybereme.
Nebylo to úplně jednoduchý vybrat ten picker, ale tak nějak snad se mi to povedlo, takže mám to tady. Samozřejmě to dělám tady s pomocí notáře, jo, pověřenýho, to je jasný tady, že jo, no. Takže jdem na to, hele. Takže tady vybereme post. Tady. Musí tam být jedno zmínění a to by mělo být vše. Tak, šup tam, no by tam bylo asi 170 komentářů, jo. Tak, a tady, okamžik pravdy, boom, a už to tam lítá. A výherce je Fida 1, 2, 3, 4, 5. S komentářem. Označení pro klidnější parkování v obchodních centrech. Takže já si myslím, že to je jasný. Takže gratuluju Feedovi 12345. Fakt dobrý nick. Ale já ti kontaktuju a bude to. Pokud se neozve, tady Feeda, tak radši zkusím vybrat ještě někoho jiného. Do zásoby. A zkusíme to třeba příště, když... Ne, ne! Tak, to je teda... Ten tam měl dobrý komentář, asi pamatuju, to je jasný. Takže tuhle kameru bych chtěl, abych mohl sledovat tvoji mámu. Patrik Šuja asi je rád, že tohle lík nevyhrál. I když vlastně to ještě nikdo neví. Tohle bylo Very Nice Beautiful samozřejmě. Pokud by si někdo chtěl spravit náladu třeba, tak jsou nový chilty. Jsou ve dvou barvách, šedá, černá, jsou tam i trika a teď jsem je dal do akce ještě. Tady ten týden asi nechám akci na trička, na čepice. Takže se můžete v klidu natunit, oháknout na sezonku, jo. My tady s Boďou jdeme ven, to je jasný, že jo. No a vidíme se příště. Čus. We full of life, you keep the change, keep the change. They hate and say we went and change. I stay the same. You must be blinded by the